Takže jo, čau lidi, tady to video je o návodu na Fortnite. My jsme se s bráchou domluvili, že každý jsme natočili zvlášť svůj návod, takže užijte si určitě tohle videa a dávejte nám lajky a u jakýho videa bude víc lajků, tak to bude lepší. Doufám, že to dáte mně. Užijte si video a čau čau. Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska se tady podíváme na Fortnite Monopoly, který jsem dostal k Vánocům. Tady ho můžete vidět i s obalem. Takže, potom co Fortnite Monopoly rozděláte z toho obalu, ze kterého to ovšem nikdy nejde, tady můžete vidět, že už tohle se stalo, když jsem se to pokoušel z toho dostat. A tohle taky. Takže, potom co to odděláte, tak si řeknete, oh, co to je, prošlo to je znovu. Já vím lidi, mě to taky překvapilo, já jsem si říkal, že to bude něco jako ta matrioška, ve které je prostě 50 ochran, aby se to nerozbilo. Ale potom, co jsem to vyndal, tak tady toto obsahuje, tady můžete vidět, je to takovýhle oddělávací. Ale překvapilo mě, že to nemá nějaký obal, že to tam prostě jenom tak pohodili. Tak, teďka k tomu, co tam všechno obsahuje. Takže, krabice obsahuje takovýhle herní plánek, jako je vždycky u Monopoly. Tady máte všechny různé lokace. Tady je Paradise Palm, Dusty Divot, Tomato Temple, Snorps, Viking Village a tak dále. Na konci můžete vidět Tilted a potom tu jsou další věci. Jsou tu kartičky Chest a kartičky Storm, jenom je najdu. Storme. Cíboudy, tady je toho tady. Jo, tady. Kartičky Storm. Takže tady je, tady na jednom místu se dají Storm a na druhý se dají ty truhly. Potom takhle se to tam všechno musí vyskládat, takže já tam teďka vyskládám. Tak. Minutku, musím to všechno. Tak. Tohle dám. Tak, potom vám teďka ukážu, co tady je dál. Tak, lidi, tohle je docela, tady je návod, takhle vypadá, je pořádně dlouhý, pokud ho přečtete, tak napište do komentářů, tady vám ho ukážu. Tak, z druhé strany, takhle vypadá ten, tak, tohle můžu dát dál, tohle. Tady jsou potom lokace, ty musíte dát tady k ním, takže červená Bailing Woods dám Quailing, růžová Retail Road dám takhle a tak dále. Greasy, Lazy, Salty, Hunted, Flash Factory, je tuhle další, Lonely, Pleasant, Tomato, Loot Lake, Stormkarta, to je hrozné. Paradise, Dusty, Snorby a Viking Village a to by měly být česky, jo. A ještě Tilted vlastně, no, tady chybí. Tak, tady. A Tilted Towers lidi jako poslední v celé své kráse. Tak. Takže jo, tohle tam obsahuje. Potom, tam jsou ještě další takovýhle postavičky. Tady vám je všechny ukážu po jedné minutku, jenom počkejte. Tak. Obsahuje to potom takovéhle postavičky. Jedna postavička, postavička další, a tadle, a tak dále. Je tady fakt hromadu, nevím na co to je, když to je pro kolik to je lidí vůbec, co tady většinou je. Jo,
pro 2 až 7 hráčů, tak nevím, na co tady mají asi 20 kartiček, to mě docela zajímalo. Tak potom to obsahuje takovýhle kartičky. Jo, je tady třeba i no skin, ten je modrý. Tak, potom tady jsou ještě takovýhle podstavce k ním, na který si je takhle připevníte a potom s nima chodíte po mapě. Dál tady je normální kostka, takováhle, obyčejná, jako máte u další, ne? A potom tady je takováhle zvláštní kostka. To vám za chvilku vysvětlím. To dám sem. Potom tady jsou HP, ty vypadají takhle, jich tu dost docela. A potom tady jsou ještě zdi, to vám taky řeknu, na co jsou díl. Takže, na začátku hry, nebo, takže, tahle kostka dělá to, že, nebo já mám to, tahle kostka umí to, že když hodíte tohle, tak můžete jakýmkoliv hráči ubrat jedno srdíčko. Takže třeba já hraju, hodím tohle a třeba tady je Skull Trooper v Tilted a já mu to uberu. Jedno srdíčko. Potom tohle, když hodíte, tak vám dobije jedno srdíčko a když hodíte tohle, tak dostanete jeden takovýhle brick a ten můžete využít k tomu, že když třeba vy stoupnete na Tilted a koupíte si ho, tak je vaše, a ještě sem dáte takhle zábranu, aby až tady někdo půjde, tak to funguje tak, že když je tady někdo a hodí třeba, nevím, 6, tak půjde 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže měli do Dusty, ale on se zasekne na té stěně a musí zůstat v Tilty, takže zaplatí 4 HP do banky. Takže jo, a teďka hra, jak se hraje. Takže na začátku, jo, mlčka, potom tady ještě Boogie Bomba a ta dělá to, že můžete na nějakýho hráče to použít, že bude stát jedno kolo. Tak, na začátku hry si každý zvolí svou postavu, já si třeba vezmu Skull Troopera a tady toho Raptora, je. A každý dostane na začátku 15 HP. To je limit. Víc jich mít nikdy nebude. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak. Tak, každý má 15 HP. To je limit, že když třeba teďka hodí tady to, kde to je? Potom, tady. Když hodí tohle, tak už si nemůže přidat to srdíčko, takže se nic nestane. Takže, a hází se oboma kostkama. Takže začínám já jako Skull Trooper. Hodím nejdřív kostkou tohle, 5 a tohle, střela. Takže, 1, 2, 3, 4, 5. Takže jsem na to, má to. Takže, počkej, jo, a jo. Takže musím jedno srdíčko, počkej, tohle má být takhle, promiňte, já jsem to, dám na to. Potvora. Tak. Takže, dostanu, takže, vlastně mám střelu, takže tomu druhýmu, tomu můžu ubrat srdíčko, takže já mu ho vezmu. A stápnul jsem na tomáto, takže si taky jedno musím odebrat. Takže, teď je na řadě on. On taky hází obouma kostkama, takže má 2 a brick. 1, 2. Campfire dostane brick a campfire dělá to, že když na něj slápnete, tak znovu házíte kostkou. Když hodíte bandáž, tak vám přidá HP. A to se mu nepovedlo, takže AP nedostane. A teď hraje druhý hráč. A takhle se střídáte a hrajete a takhle obcházíte celou mapu různě, utrapy vám to oddělá jedno a takhle to jde dál a ubíráte. A vlastně cílem téhle hry je přežít co nejdýl. Díl než vás soupeř, protože když třeba vám se povede to tady dát z jedničky a potom semka až a vašemu soupeři se stane to, že půjde na čtyřku znovu a znovu,
tak už ho to skoro zabije. A pak se ještě semka půjde a tak. Potom, když projdete cílem, tak dostanete 2 HP. Když máte plný, tak vám to taky ne, tak vám to nepřidá. Tak. Potom, tady jsou potom storm karty. Teď vám tady pár. Takže tady je napsáno. Choose any location. Place that location card storm side up on it space. Takže to znamená, že si vyberu nějakou lokaci, takže třeba salty a obrátím ho dozad. To je tady ta strana storm a to dělá to, že teď salty normálně bere -3, ale když se to otočí a dá se to, tak od teď bere salty -4 lidi. Tak, dál, jo. Potom tady jsou ještě chesty, tady vám taky něco. Tak, třeba bounce trap. Move any players up to 4 space forwards or backwards. They must complete the active of the space where the they land. Takže to je bouncer trap. Ta udělá to, že buď vás, nebo vašeho nepřítele, nebo koukoliv z nich posune o 4 pole buď dopředu nebo dozadu. Takže já s toho počítám. 1, 2, 3, 4. Takže mi by to dalo sem. Dopředu a dozadu. 1, 2, 3, 4. A jeho 1, 2, 3, 4. A nebo 1, 2, 3, 4. Takže já bych buď mohl jeho dát na trapu, anebo lidi, takže já asi použiju na to, takže tady ho můžu buď jeho dát na 1, 2, 3, 4 sem na trapu, nebo sem na trapu, anebo sebe můžu dát sem, anebo sem. Takže pro mě asi nebude výhodný ho dávat sem, protože on by potom hodil nějaký číslo a zase by se mu dobily 2 hápka, což by se mi asi moc nevyplatilo. Ale zase je tu šance, že by mohl dát jednu a spadnout na tiltet, ale to je hodně malá šance. Takže já asi bych sebe posunul takhle. Tak, teďka vám tady ukážu jednu hru, jak prostě budu hrát. Takže jo. Tak, teďka je na řadě Skull Trooper. Boogie Bomb, 2. 1, 2. A na jedno kolo stojí můj soupeř. 1. Do banky dával. Teďka hraje on. Ne, teďka vlastně on nehraje. Já hraju znovu. A házím znovu Boogie Bomb. A číslo 5. Takže já ho znovu můžu zmrazit a jdu opět po líček. 1, 2, 3, 4, 5. Čestu jsem dostal. Takže teď si vezmu kartu a je ta. When you roll, tady to, tu střeleckou tu brzáka, the target players pays 4 HP to bank. Střelím tohle, tak nějaký ten musí dát 4 HPčka do banky. Takže já se o to lidi pokusím. A povedlo se mi to, takže 4 HP. 4 do banky. To mu moc nepomohlo. Tak a teďka jsem hodil Boogie Bomb předtím, takže znovu. Prosím, do. Večer, lidi, tohle se nepovedlo. Jestli, jo, díky bohu. A 5. 1, 2, 3, 4, 5. Flash Factory a Brick. Ty pak jo, tady. Tady to máme. Tak a, oh, ne, -3. Lidi, já myslím, že tady s tím kámoši udělám menší zábranu, tak. A teď hraje on. No. Tak, bandáž. 1. A, to bych nechtěl. Takže nic mu to neubere, protože on má takhle. Takže vlastně se to vynulovává. Teď hraju znovu já. Brick. A číslo 6. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Takže já určitě dám 3 do banky. Vezmu si svůj brick a rovnou mu ho dám tady nahantit. Protože v to doufám, že se... Takže on dává tohle. A, počkej. 2. Raz, 2. Oh, dostává minus 1. Tak. A střílí určitě po mně, takže ubírá mi taky jedno srdíčko lidi. Takže já vám teďka řeknu, kolik to je. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 8, 9. 9 srdíček má on. Já mám 6. Tak teďka další. Teď hraju já zase. Break. 2. 1. A ne! Lidi teďka musí jít do vězení, takže tady a tam jsem, dokud nehodím 6. Takže jo, a mám brick ještě. Takže teďka na to mám 3 pokusy. 3, 6 lidi a 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Oh! Lidi, to je hrozný. Mě prostě ta hra nechce nechat vyhrát, jo, a mimochodem. Já mám lituji tě, tady před svou nažru. Takže on schází a má boogie bomb a má 3. Raz, 2, 3. Návštěva vězení a boogie bomb mu dává na mě. Takže házím znovu. Střelba a 2. Raz, 2. Ty, ten má štěstí. Mě ubírá a hází si sobě, zda bude mít bomb. Lidi, to nechápu, jak to může vyhrávat. Tak, teď jsem na řadě zase já. 1 a střelba. A! Lidi, to je hrozný prostě. A jemu ubírám život. Lidi, on tam snad ani nedojde, já už mám poslední dvě HPčka. Ba. Musím počkat, lidi. Boogie bomb a 3. Raz, 2, tak jo lidi, a tímhle hra končí, protože můžete vidět, že já už mám 0 HP, takže už nemám, takže už vlastně nežil, takže se vyřazu ze hry. Když by nás tady třeba hráli 4 lidi, tak já se vyřadím a prostě z té hry odejdu a oni ještě dál pokračují si. Potom tady ještě můžou být další storm kartičky. Většinou tady jsou takovýhle. Ale zajímavější jsou tady ty chest kartičky. Tady vám třeba ukážu to vlastně. Bouncer trap. Třeba medkit. Kolek. Medkit dělá, že si máte vzít 5 HP z banky. To je střelba. Jo, je tady fakt hodně lidí, takže... Hele, třeba tady je Chuck. Lidi, Chuck? Je tady asi ta nejlepší věc, když třeba máte hápko, jdete tady, třeba tady slapnete na čestu a dostanete Chaga, tak prostě máte vyhrát, tak prostě jste hodně na tom dobře, protože Chag vám dá kolik to do 15 HP, takže Chag je určitě hodně dobrá věc. Tak a tohle jsem vám řekl. Tohle asi bude pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím a čau čau.